Alžběta Protivánská je dnešním hostem a je to známá psycholožka, psychoterapeutka a lektorka. A můžete nám o sebe říct malinko víc, čím se zabýváte momentálně profesionálně? Poslední dva roky jsou pro mě velkou změnou, protože když jsem dostudovala psychologii, tak jsem nejdřív nastoupila do zdravotnictví, do atestační přípravy na klinickou psychologii, ale poslední dva roky se nejvíc věnuju tomu, abych si vybudovala vlastní soukromou terapeutickou praxi a zároveň se čím dál tím víc věnuju lektorské činnosti. Takže jsem vytvořila kurz Manuál na mozek, který má velký úspěch, aniž bych mu od začátku udělala jedinou reklamu a jsem absolutně nadšená, že můžu i takhle lidem něco víc předávat. A do budoucna se chci čím dál tím víc věnovat tomu, že budu lidem předávat to, po čem toužím a zároveň teď se chci věnovat i meditačním setkáváním a dalším věcem, který můžu lidem předat. Dobře. Tenhle ten rozhovor je pro web happyhands.com, který se zabývá výhradně štěstím. A já vím, že právě ten kurz, ten návod na mozek? Manuál na mozek, takže se zabývá právě štěstím. Říkám to správně, nebo aspoň částečně. Na úplném začátku, kdy ještě než vzniknul, tak jsem si všimla, že se sama utápím v nekonečných kolečcích úzkostních myšlenek a ve spoustě představ, co by mi mohlo štěstí přinést a v opakovaných zklamáních, že to, co jsem doufala, že mi štěstí přinese, tak opakovaně nepřinášelo. Takže Manuál na mozek je hlavně o tom, jak se naučit dobře soustředit, co je potřeba pro to, abychom se dokázali koncentrovat, abychom postupně měli možnost být u toho, když vznikají myšlenky, které nám potom způsobují to, že jsme hodně nešťastní a co potřebujeme k tomu, abychom měli vlastní mozek pod kontrolou. Rozumím. Aby jsme si rozuměli hodně ohledně termínů, tak si nejdřív řekneme o tom, co to vlastně štěstí je, protože já jsem hnedka na vás vychrlil tady otázku na štěstí, ale už vidím, že mi odpovídáte v něčem, čemu by třeba člověk, který se na nás kouká, nemusel rozumět. Takže se zeptám, čemu vlastně vy říkáte štěstí, co pro vás štěstí? Tak na jednu stranu vnímám štěstí jenom jako ten chvilkový vrcholný moment toho absolutního prožití toho, když se něco opravdu povede nebo když opravdu máme pocit, že teď nás má vesmír rád a že teď se to všechno povedlo. Ale tyhle okamžiky nikdy netrvají dlouho. A proto ráda říkám, že sama hledám a toužím lidem pomáhat hledat to štěstí, co už neodejde. Mm-hmm. To je ten moment, který jsem začala zkoumat a který je pro mě ten fascinující a zároveň ho toužím předávat lidem. Je dlouhodobé štěstí. Říkám to správně? Jakým způsobem se dá v životě člověka hledat to vnitřní místo klidu, to vnitřní útočiště, ten vnitřní stabilní bod, který nám umožní nepropadat tomu, ať už se stane něco extrémně nádherného anebo něco extrémně špatného. Tohle hledám. A tohle vnímám jako štěstí, jako stabilní spokojenost, jako vnitřní klid. Ano, to jsem chtěl slyšet. Tak, tak to takže to tomuhle ráda, teď to krásně definovala, čemu vlastně říkáte štěstí. Takže to první, to momentální štěstí, řekněme krátkodobé štěstí a to druhý, které neodejde, tak říkejme tomu dlouhodobé štěstí a vždycky se budeme vracet k této definici, co jste teďka použila. Já vnímám to spíš jako štěstí a zážitek vnitřního klidu. Dobře, nebudem tomu říkat tedy štěstí, ale vnitřní klid. Dobře. A co spokojenost? Jak byste popsala spokojenost v životě? Jeden z pohledů
pozitivní psychologie na člověka se zabývá taky tím, jestli máme takzvané místo kontroly, locus of control, vevnitř nebo venku. A rozděluje lidi na ty, kteří ho mají venku a mají pocit, že svět je něco, co se na ně valí, co je potřeba zvládnout, co je potřeba ustát, vydržet nebo přežít. A na ty, kteří ho mají vevnitř a mají daleko větší pocit, že oni svůj život vytvářejí, ovlivňují, mohou ho stvořit nebo nějak, že jejich život může být opravdu jejich. Takže pokud se na to podíváme z tohohle pohledu, tak si jsem přesvědčená o tom, že nejspokojenější jsou opravdu lidi, kteří mají vnitřně ukotvený ten moment, já na to mám vliv. Věci mě nemůžou smést nebo zahltit. Já můžu vytvořit svůj život a cokoliv, co se mi děje, může být lekcí nebo s možností se učit. Je to ten moment, já vytvářím to, jak budu reagovat na události. Nejenom, že události vytváří to, jak se budu cítit. To považuji za velkou spokojenost. Mm-hmm. Je to srozumitelné? Já tomu určitě rozumím a teď mě půjde o to hlavně odlišit ty dva termíny od sebe. Něco, čemu já říkám štěstí a vy tedy vnitřní klid. Mm-hmm. A té spokojenosti, což je ten pocit, že můžete všechno ovlivňovat, že nejste hříčko osudu. Ano. Tak. A vidíte v tom nějaký rozdíl, anebo nechám odpověď na vás? Myslím si, že to velmi souvisí, protože pokud zažívám svůj život jako něco, co si můžu zvolit, jak to vytvořím, tak to přináší velký pocit vnitřního klidu. Mm-hmm. Takže já vnímám vnitřní klid jako východisko ke spokojenosti. Mm-hmm. Takže ta spokojenost je nadřazená tomu vnitřnímu klidu? Myslím si, že vnitřní klid vytváří ten základ pro spokojenost. Protože já jsem nejdřív potřebovala najít cestu k vnitřnímu klidu, mm-hmm. než jsem mohla vytvořit svůj život tak, abych v něm byla spokojená. Mm-hmm. Nejdřív tady byl zážitek vnitřního klidu, vnitřního útočiště, místa vnitřního bezpečí. Mm-hmm. A pak teprve mohlo přijít dostatek peněz, místo k bydlení, kde mi je opravdu dobře, vztahy, ve kterých jsem spokojená, schopnost vést kurzy, schopnost i ve svojí praxi se posunout tam, kde jsem spokojená. Takže já vnímám vnitřní klid jako východisko ke spokojenému životu. Mm-hmm. A šlo by to třeba i obrátit obráceně? Že by od toho druhého se člověk dostal k tomu prvnímu? Nemyslím se to, protože ve chvíli, kdy nemáme ten vnitřní klid, mm-hmm. to vnitřní opěrné místo, tak se velmi rychle mění pocit, jestli jsme spokojení nebo ne. Mm-hmm. A to je právě ten moment, kdy jsem přesvědčená o tom, že když vydělám dostatek peněz, tak budu spokojená. Dělám všechno pro to, abych vydělala dostatek peněz, ty peníze mám a hned se objeví, ještě bych byla spokojenější, kdybych mm-hmm. měla ještě partnera. Mám partnera, mám peníze. Hned se objeví, ještě bych byla spokojenější, kdybych měla nový auto. Mám partnera, peníze, auto, ještě bych byla spokojenější. Mm-hmm. Takže ne. Mm-hmm. Dokud se neseznámíme s tím, co vytváří vnitřní klid, a já nazývám prostorem mezi myšlenkami, můžeme to nazvat duší, můžeme to nazvat vnitřním já, můžeme to nazvat tím vnitřním místem bezpečí. Tak dokud tohle nemáme, tak nám mozek bude neustále znovu a znovu vytvářet, co by ještě bylo dobrý, kde je ta tráva ještě zelenější. Mhm, rozumím. A proč já jsem se na to ptal, je spíš taková věc pojmu, protože my jsme si tu spokojenost definovali jako by to vědomí, že já můžu ovlivňovat ten svůj život. Ano. Ano.
A vím, že existoval výzkum, kde oni řešili situaci a srovnávali dvě skupiny lidí, ty, kteří věří, že můžou ovlivňovat svůj život, mm-hmm. a ty, kteří věří, že jsou hříčka osudu, že vlastně všechno dobře bude dané, a zjistili, že šťastnější jsou mnohem víc ty lidi, kteří mohou ovlivňovat ten svůj život, kteří tomu věří. Ano. Takže tam to bylo postaveno obráceně. Tam zjišťovali, jestli je šťastnější ten, kdo věří, že může ovlivňovat svůj život. To jsem před chvílí pojmenovala. Ano, tak. Že to je předpokladem k tomu, abychom mohli být spokojení. Dobře, uhum. Výborně, takže uhum. Jsme si jenom nerozuměli. No, ano. Tak. A to je právě ty, co mají pocit, že jsou hříčkou osudu, tak to je to místo kontroly venku. Uhum. Ty, co mají pocit, že svůj život tvoří a mají ho pod kontrolou, to je to místo kontroly vevnitř. Uhum. Jakmile mám místo kontroly vevnitř, jsem schopna odlišit svoje vnitřní prožívání od toho vnějšího podnětu. A to je velmi důležitý moment, protože spoustu lidí, troufám si říct, že většina, stráví svůj život v pocitu, že když se stanou určitý věci, tak to nutně musí způsobit určitý vnitřní prožitek. Že když ztratím práci, tak jsem asi neschopnej. Když se mi nedaří zhubnout, tak už budu vždycky tlustá. Velmi rychle je tam to, jestliže se mi tohle děje, tak to znamená, že jsem takový. To je nejčastější východisko v psychoterapii, kdy začneme oddělovat to, možná, že to, jak se díváte na věci, nemusí způsobovat to, jak se cítíte. Možná, že by se na ty věci dalo dívat jinak. Jako na příležitost, jako na výchozí bod, jako na zkušenost. A ve chvíli, kdy se nám podaří myšlenkově začít na ty věci se dívat jinak, tak je možnost se začít cítit jinak. A cílem je, aby měli lidi v co největším souladu to, jak myslí, to, jak se cítí, a to, jaký jsou jejich nejhlubší vnitřní přesvědčení. A tam někde já vnímám to celkový zdraví člověka. Výborně. Vy jste studovaná psycholožka a já vím, že se zabýváte i buddhismem, vlastně teorií vlastně z toho vycházející. Jak se tyhle ty dvě věci jakoby k sobě mají, jak se k sobě staví? Čím delší dobu se tím zabývám, tím víc mám pocit, a nejsem sama, kdo to říká, a data myšlenka není moje, že když se psychologie dělá kvalitně, tak se stává buddhismem, když se buddhismus dělá dobře, stává se psychologií. Dočtete se to v mnoha knihách o Buddhovi, že byl hlavně vědec a psycholog. On si sednul pod ten strom a začal důsledně zkoumat, jak funguje lidská mysl. A řekl, sedněte si a zbavujte se všeho, co nejste vy. A jestliže to můžete pozorovat a mění se to, tak to přece pořád ještě nemůžete být vy. A oni se ptali, a kdo teda jsem já? A on to záměrně nepojmenoval, protože věděl, že pokud pojmenuje tu pravdu o tom, co zjistíme, když se důsledně ptáme, kdo jsem já, takže z toho lidi udělají modlu, jako to udělali mockrát. Takže to nikdy nepojmenoval. A pro mě je ta cesta poslední dva roky o tom opravdu do důsledku poznat a zjistit ve vlastní zkušenosti, jak lidská mysl funguje. Co je moje a co je druhýho člověka. Kdo jsem opravdu já? To je ta nejdůležitější otázka, na kterou potřebujeme najít odpověď. Takže, a to zase z dalšího směru, to třeba říká moje supervizorka, velmi, velmi moudrá dáma, tak ta říká, že v psychoterapii léčíme emoční tělo člověka, aby mohl najít Boha. Takže léčíme ty myšlenky a ty prožitky, aby mohl člověk najít opravdu sám sebe. V tomhle vidím, že to velmi souvisí. To je moc pěkně řečeno. Já vím, že v buddhismu vlastně jste mluvila o tom já, co je to já, tak oni vlastně mají dvojí já, jestli se nepletu, když tak mě opravte.
A to jedno já je vlastně ego, a to je to špatný já. V podstatě to, který my chceme oddělit, jako to pryč. No už ve chvíli, kdy o něm řekneme, že je špatný, tak se ho nikdy nezbavíme. Možná jsem to neřekl úplně nejlíp, ale pochopil jsem tak, že o tom asi mluvíte, že to ego je to, co vlastně já nejsem já, ale beru to za svý, jako v podstatě. Je to tak. Ego z toho buddhistického pohledu je během života vzniklá iluze o tom, kdo jsem, jaký jsou lidi, jaký mu je tělo, jaká je společnost a co je správně. Je to ten hlas v nás, který má neustále pocit, že by mělo být něco líp, něco jinak, něco víc a něco méně. Je to to v nás, co nemá daleko od toho, aby nás to odsoudilo a absolutně zavrhlo. Je to to v nás, s čím se nakonec začneme hádat a začneme oponovat. Teď to přece nemůže být tak hrozný. A v těch velmi slabých chvílích to ego dokáže vytáhnout ty nejhorší věci. Ty nejhorší věci. A potom, když už jsme natolik oslabení, že těm nejhorším věcem uvěříme, tak nemáme daleko od úzkosti, neurózy a deprese. A pro mě je tenhle moment asi nejvíc motivující pro to, abych se lidem věnovala. Protože si vezměte, že žijeme asi tak v nejbezpečnější době a místě, co si vůbec můžeme přát. Drtivá většina z nás má střechu nad hlavou, peníze na to, abychom si vybrali, co budeme jíst. Můžeme si vybrat, co budeme studovat, s kým se budeme vídat, s kým budeme spát. Můžeme si vybrat úplně cokoliv. A v podstatě základní přežití je zajištěná věc. V téhle situaci možností a vlastně zajištěného klidu jsou nejpředepisovanější léky na depresi a chronickou bolest. Co se to děje s moderním současným člověkem, že najednou v tomhletom pořád nejsme spokojení a pořád utíkáme ještě za něčím a ještě za něčím. A aniž bychom se podívali, co vlastně děláme, tak ničíme prostředí, který nás vyživuje, ničíme planetu jako takovou. Ženeme se za něčím, co nemá žádnou stálou hodnotu a neustále nejsme spokojení. Vezměte si, že nejtradičnější způsob meditace, který nám Buddha předal, se jmenuje vipassana. V překladu to znamená vidět věci takové, jaké jsou. Vipassana center, kam můžete na 10 dní přijet, a aniž byste s kýmkoliv byl v kontaktu 10 hodin denně, sedět na zadku a jenom pozorovat svůj dech a pocity v těle, tak těch center je asi 270 po celé Evropě. Když otevřou ten kurz a každý z nich otevírá kurz dvakrát do měsíce, ten desetidenní, tak je to plný do 5 minut. Takže co se to děje s dnešním člověkem, že potřebujeme místo, kde budeme mít na 10 dní svoji postýlku, dvakrát denně nám dá někdo jídlo až pod nos a můžeme mít svatý klid. No já do toho nebudu úplně zapojovat svoje názory, ale líbí se mi, jak vlastně jste mluvila o tom strachu, protože jsem si všiml, že v tom kurzu, který pořádáte, tak jedno z hlavním tématem je strach a vy dokonce tam i naznačujete, zbavím vás strachu. Tak mě zajímá jenom, jaký jakoby vliv nebo jaký dopad má ten strach na náš pocit štěstí, toho vnitřního míru. A jak se ho zbavit? Strach je na opačném konci spektra od lásky nebo soucitu. Ať už je to láska k sobě nebo k lidem a ke světu. Strach je to, co dokáže spustit ty nejneodbytnější kolečka myšlenek. A já rozhodně lidi nezbavím strachu, ale předávám nástroje k tomu, který když budou trénovat, jako cokoliv v životě, tak budou mít pod kontrolou
svoje myšlenky, budou mít přístup k tomu, jak se hledá vnitřní klid a postupně začnou strachy i úzkosti ustupovat. Mm-hmm. A když se ještě vrátíme k tomu strachu, je možný, aby člověk zároveň cítil strach a byl šťastný? Určitě, protože strach má konkrétní předmět, na rozdíl od úzkosti. Takže my se můžeme bát něčeho velmi konkrétního a zároveň být nějak spokojený celkově ve svém životě. Problém nastává ve chvíli, kdy necháme představy o tom budoucím možným strachu, to není ani jistota, že něco takového přijde, tak když necháme, aby ta budoucnost ovládla to, jak se cítíme tady a teď. To jsou ty kolečka myšlenek a to je to, co nás v tuhle chvíli nejvíc zrazuje. Proto taky tak moc mluvím o tom, že lidi neumí být sami se sebou a právě když sami se sebou jsme, tak nás naše vlastní myšlenky dokážou dohnat k tomu, že to potřebujeme, že to potřebujeme utopit na internetu nebo v alkoholu nebo dalších věcech, na kterých se stáváme závislí. My potřebujeme utopit vlastní myšlenky, který nám způsobují úzkost a strach. Hmm. Takže vidíte cestu ke štěstí v ovládání svých vlastních myšlenek? Vidím cestu ke štěstí v natolik dobrý schopnosti udržet pozornost, že nakonec poznám, že si můžu vybrat, na co svoji pozornost upřu. Pokud se svými myšlenkami a se svojí pozorností žádným způsobem nepracuju, tak moji pozornost doslova unese cokoliv, co vytváří největší strach nebo hrozí největším nebezpečím. To je princip reklam a médií, že pozornost všech přitáhne to, co působí nejděsivěji, nejhorším strachem, největším katastrofickým scénářem. A jakmile už jsme do toho zamotaní i emočně, tak v tu chvíli už se to přidává a nabaluje. Máte určitě sám tu zkušenost, že čím jsou ty myšlenky nabitější závažnějšími emocemi, tím jich přibývá a tím se to hejno zvětšuje. A potom už je to souboj s vlastním mozkem. Pak už ležím a už bych opravdu chtěla spát. A teď mi tam běží ty katastrofické scénáře. A jak to zítra dopadne a co když to nezvládnu? A co když mě z té práce vyhodí? A co když nenajdu žádnou jinou a nebudu mít dost peněz? Co když nebudu mít co jíst? Co když skončím sama a pod mostem? A tomuhle já říkám myšlenkový tykadlo. Kdy rozhodně nejsme tady a teď. A takhle se rozběhnou ty tykadla těch myšlenek do všech možných stran. A to je ta chvíle, kdy nás to absolutně ovládne a jsme od spokojenosti a vnitřního klidu opravdu daleko. Takže ano, ve chvíli, kdy jsem schopná v takový moment vzít svoji pozornost a obrátit ji na zážitek vnitřního klidu, který se nejsnadněji hledá v meditaci, dokážu tam tu pozornost udržet, tak v tu chvíli mám tu moc já. Mm-hmm. Teď jste mi úplně vzala vítr v plachet, protože přesně na to jsem se chtěl zeptat. Myslím, že tomu říkají vlastně osobní svoboda, vlastně jako v buddhismu. Vnitřní klid, osobní svoboda, vnitřní útočiště. To je svoboda, že vlastně největší svoboda je ovládat to, na co myslím. Tak. Ano. A ještě se zeptám ohledně vašeho kurzu. A jaký třeba techniky právě tam vysvětlujete k tomu, aby se lidi těch strachů právě zbavili? Předávám několik
každodenních uchopitelných nástrojů, který můžeme používat, když už je s těmi tykadly opravdu zle. Předávám způsob, jak se dostat do nižších mozkových frekvencí a záměrně svoji pozornost a schopnost koncentrace pěstovat. A předávám meditaci mezi myšlenkami, která je nástrojem, který jsem za ty poslední dva roky jsem zkoumala všechny možné cesty, jakým způsobem lidi hledají absolutní tady a teď. A ať už to byla vypasána meditace, ať už to byla zkušenost s holotropním dýcháním, různé cesty, jakým způsobem lidi hledají tady tenhle ten zážitek vnitřního klidu. A nakonec jsem z toho vytvořila 20-minutovou meditaci, která si myslím, že pro myšlení západní mysli, když to tak řeknu, je úplně nejschůdnější, jak se do prožitku prostoru mezi myšlenkami dostat. A tyhle dva nástroje, pokud je opravdu budeme používat každý den, tak nám umožní se dobře soustředit, umožní nám zažívat, a to je důležitý, nezávisle na čemkoliv vnějším, zažívat ten prožitek vnitřního klidu. A to je ten moment. Jakmile dokážu být sama se sebou tak, že je mi v tom zkrátka dobře, tak už mě nemůže nic dalšího tak moc vyvést z míry, abych začala pochybovat o sobě, abych se utopila v černých myšlenkách, aby mě úzkost přemohla. Teď se zeptám na osobnější otázku. Zajímá mě, jaká je vyloženě vaše osobní zkušenost s meditací. Ještě to možná jako podkreslím, protože vím, že s meditací ty zkušenosti bývají takový, že to nejde hned, že zatím je hodně práce. Tak mě zajímá, jak vám se dařilo, když předpokládám teda, že meditujete, tak a jaký jsou vlastně šest pocity z té cesty? Já jsem se poprvé setkala s buddhismem a s meditací, když mi bylo 16, takže od té doby to pro sebe nějak zkoumám a pátrám, co to vlastně meditovat znamená. Velmi důležitá zkušenost pro mě byla právě ta vypasána, kdy první tři dny se jenom ostří mysl soustředěním na dech na špičce nosu. A když už máme tu pozornost dostatečně vytrénovanou, tak potom tím svým vědomím cestujete po těle a vnímáte pocity, které se v těle objevují. Asi bych nerada víc mluvila o tom, co meditace přináší, protože nechci nikomu vytvářet předpochopení toho, co by tam měl zažít. Ale vím, že když se do prostoru mezi myšlenky dostaneme, ať už soustředěním na dech, nebo na mantru, nebo na hudbu, nebo na pocity v těle, nebo na plamen svíčky, dostaneme se do tohohle místa, tak je tam velmi specifický pocit společný pro všechny lidi. Zážitek klidu, stálosti, vděčnosti, někdy i zážitek štěstí a spokojenosti. A tohle pro mě byla velmi nejdůležitější informace o meditaci, že meditovat neznamená to soustředění se na dech nebo na cokoliv jiného, co je tím objektem meditace. Meditovat znamená být. Teďka. Zmínila jste teď slovo vděčnost. Jakou má vděčnost roli právě v tom štěstí? Úplně klíčovou. Když třeba lidi narazí na
tu spoustu seberozvojových knížek, které se o tom píšou, ať už jsou to afirmace, ať už jsou to knížky s tak drzým názvem jako Jednoduše buďte šťastní, ať už jsou to knížky Moc přítomného okamžiku a všechny další. Když jich přečtete dostatečně dost, tak zjistíte, že jsou úplně všechny o tom samém. Tak se tam o vděčnosti hovoří velmi často. A sama jsem to prožila a dost často se s tím setkávám, že je pro lidi opravdu náročný najít ve svém životě to, za co by mohli být vděční. Že ten prožitek takhle silný emoce nenachází často a zvlášť lidi, co ke mně přicházejí s úzkostí nebo už s depresivními prožitky, tak mají pocit, že vůbec v jejich životě není nic, za co by vděční mohli být. A potřebuji říct důležitou věc, tak jako se dá trénovat pozornost a schopnost koncentrace, tak jako se dá trénovat schopnost dostávat se do meditace, stejně tak se dá trénovat sám sebe dostat do nějakého prožitku. A začít trénovat pocit vděčnosti je to je to nejpodstatnější. To je to, co potřebuji, aby se lidi naučili a co bych tak moc chtěla předat. A když máte opravdu pocit, že není za co být vděčný, tak dokonce svoje klienty vedu k tomu, aby si udělali rituál z toho, že si sednou a nevstanou, dokud nepřijde ten prožitek vděčnosti. A když se vám nedaří najít nic ve vašem nejbližším okolí, práce, škola, bydlení, rodina, vztah, ani ve vašem širším okolí, přátelé, kolegové a tak dále, tak vyzývám lidi k tomu, aby našli co nejobecnější důvod k tomu, proč můžu být vděčný. A i kdyby to měla být taková věc, jako že nám teče v podstatě neomezený množství pitné vody z kohoutku, že mám opravdu teplý místo, kam se můžu každý den vracet a kde můžu v bezpečí spát, to, že mám kolem sebe alespoň jednoho člověka, který prostě přiveze ty pomeranče a paralen, když já nemůžu vstát z postele, tohle nacházet. A tenhle princip udržování se v určitém emočním naladění, to je ten princip, který najdete, když se ponoříte do zkoumání základu křesťanství, do židovského mysticismu, do buddhismu, hinduismu, tao, zen, to je úplně jedno. Najdete tenhle ten moment. Udržet pozornost a upínat ji na něco, co mi způsobí vnitřní příjemné pocity. A já už jsem se, když jsem si uvědomila tenhle ten základ, tak ještě předtím, než jsem si vůbec dovolila začít o tom mluvit nebo to někomu předávat, tak všechno, co předávám a všechno, co učím, jsem si nejdřív důsledně vyzkoušela na sobě. A když jsem se poprvé já dočetla myšlenku, když chceš být šťastný, tak buď, tak to vzbudilo ale teda neuvěřitelný vnitřní odpor. To ego úplně takhle vzkypělo a ta první myšlenka byla: neměla bych dělat něco důležitějšího, než být šťastná? Co je důležitějšího? Ego mělo pocit, že plánovat, pracovat, řešit, vydělat, zvládnout, uspokojit. Neměla bych dělat něco důležitějšího, než být jenom šťastná? Tam jsem si začala psát deník, protože jsem chtěla vědět, co všechno má moje ego pocit, že je pravda a pravda vůbec nemusí být. A od té chvíle, kdykoliv cítím, že mi to padá, ten vnitřní prožitek, a když se dostanete do kontaktu se sebou a se svým tělem, tak okamžitě poznáte, že jste na špatném myšlenkovém tykadlu. Jakmile se vám začne měnit rytmus dechu, náš dech okamžitě reaguje na změnu myšlení a prožívání, všimněte se toho, málo dýcháme.
a změní se něco v těle. Jemně se zvýší tenze v ramenou, nebo se zvýší pocit staženého hrudníku, nebo se jemně sevře žaludek, nebo někdo má tenzi ve stehnech nebo v předloktích. Něco se změní v těle. Pokud si najdete pro sebe tenhle ukazatel toho, že vám to ujíždí, tak je potom daleko jednodušší si říct, aha, pro mě jsou to třeba ty trapézy. A to si v tu chvíli říct, stop, odstupuju si ze situace, dávám si čas pro sebe, dýchám, zjišťuju, na co v tu chvíli myslím, jak se v tu chvíli cítím a záměrně nacházím důvody, proč se v tuhle tu chvíli cítím dobře. Mám svoje klienty, mám vlastní kurz, dělám v životě to, co mě baví. Jakmile to najdu, tak se můžu zase do té situace vrátit. Protože taky jste to určitě zažil, jako my všichni, když už řešíme ty věci v té úzkosti, v tom strachu, v té žárlivosti, v té agresi, v té zraněnosti, v té závisti, v tom, tak co se stane s tou věcí, kterou řeším? Pokazí se to ještě víc. Jakmile ta moje energie, kterou do toho jdu, je vnitřně zamotaná, nejistá, nespokojená. Jakmile to není moje. A proto udělejme tuhle laskavost i našim vztahům, a naší práci, a naší finanční situaci, a našemu tělu. Protože ve chvíli, kdy já si z toho odstoupím a najdu si tady tenhle ten moment toho, aha, teď už je to lepší, povolili ramena, dobrý, jdu do toho zpátky, tak jsem schopná odpovědět v hádce s daleko větším nadhledem. Tak jsem schopná zvládnout to, že mě někdo naštval nebo mi ublížil. Tak i když jsem čekala 2 hodiny na úřadě, tak se na tu slečnu usmíju, protože ona je tam těch 8 hodin. Tak půjdu a odpočinu si, nebo si zacvičím, nebo udělám něco, co by mýmu tělu vyhovovalo. Protože pokud jdeme a řešíme ty věci s touhletou vnitřní tenzí, tak se čím dál tím víc nám vrací tenze, protože ze světa a ze vztahu se nám vždycky vrací podstata toho, co do nich vkládáme. A začínáme se do toho zamotávat. A potom ke mně lidi potom přicházejí do toho terapeutického křesla s tím, já nevím, co udělat, aby mi bylo líp. Já už nevím. A to je ten moment, kdy s tím potřebujeme začít opravdu pracovat. To už je možná i pozdě. Takže pojďme si říct, že to vyžaduje i nějakou praxi, nějaký trénink. Uh-huh. Tak mě třeba zajímá, jak dlouho to trvalo, než jste se tohle naučila. Celá ta cesta pro mě začala před těmi 2 roky. A nemyslím si, že už to umím. Uh-huh. Je to proces, je to cesta, jsem v tom velmi pokorně. A už jenom to, že se to teď daří většinu času, považuji za obrovský úspěch. A v tomhle bychom k sobě měli být velmi smířliví. I když meditace bude trvat minutu, i když se mi v té meditaci nepodaří udržet myšlenky ani na 2 nádechy, i když se ten den zacvičím jenom 10 minut, i když se mi podaří nestěžovat si jenom hodinu. To jsou všechno obrovský úspěchy. A ten moment toho, že si přiznám ten kredit, pochválím se a projevím si vděčnost za to, že se vůbec o něco takového snažím, to je ten moment, který mě může na cestě udržet. Jakmile je tam, jsem hrozná, jsem neschopná, zase jsem selhal, nejsem k ničemu, nikdy nebudu mít dobrý vztahy, peníze jsou vždycky proti mně. Jakmile tam jsou tyhle věci, tak podstata toho, co přináším, je pocit neúspěchu. Tudíž se mi bude zase vracet pocit neúspěchu. Dobře. Může teda tohleto v podstatě dělat někdo, kdo má problémy s tím mít se rád, když nemá od čeho se odrazit vlastně, aby měl tu sílu v tom pokračovat, aby pro sebe něco udělal?
Rozhodně. A jsem přesvědčená o tom, že právě ta sebeláska je výchozí bod, který nejvíc léčí. To je to, co hledám pro lidi a to je to, z čeho potřebujeme vyjít. A no právě když to nemá, tak jakoby jestli z toho může vyjít dál. Ve chvíli, kdy začneme nacházet prostor mezi myšlenkami a začneme prožívat vnitřní klid, tak začneme i přicházet na to, že naším opravdovým já, naším vnitřním já, naší duší, chcete-li, je dokonalý a klidný místo. Že naše nejhlubší podstata je tím samým, čím je život samotný. A ve chvíli, kdy se tohle uvědomíme, zažijeme to, že nejsme nijak oddělený od té nádhery, která tady vytvořila všechno, co je, tak lze začít mít i v nejhlubším sebe zavržení, tak lze mít dobrý vztah k téhle své části. Čím častěji se k duši nebo vnitřnímu já nebo prostoru mezi myšlenkami, nazvěte si to, jak to cítíte, čím častěji se k tomu vracíme, tím snadnější je se začít odpouštět, tím snadnější je se k tomu začít vracet. Takže nemyslím si, že je meditace samospásná věc. Považuji za absolutně podstatný, abych s takovým člověkem pracovala i terapeuticky. Ale věřím, že to je to místo, kde můžeme začít s prvními náznaky sebelásky. Mm-hmm. Dobře, teďka zase trochu z jiného soudku. Třeba ze svojí praxe nebo i z vašeho poznání. Myslíte, že je nějaký rozdíl v tom tématu toho štěstí mezi muži a ženami? Tak celkově jsou ženy daleko častěji ty, který začnou hledat. Kdo vlastně jsem, co potřebuju, jaká opravdu jsem, kde je moje sebeúcta. A když se na to takhle ptáte, ještě jsem nad tím nepřemýšlela, proto to teď hledám, tak vidím, že to odpovídá nějakým specifikům těch dvou polarit. Protože ženská polarita je ta, někdy se říká pasivní, ale ve smyslu stála, pečující, vytvářející hnízdo, vytvářející prostor. My jsme těmi zářiči energie. Když přijdete do místa, kde je spokojená žena, bude tam i spokojený prostor, květiny, zvířata a lidi. A my vytváříme nabití prostoru kolem nás. Takže tohle vnímám u těch žen, že mají potřebu víc do prostoru. Co potřebuje moje okolí, co potřebuju já, co potřebuje můj prostor. Mají potřebu, aby víc věcí bylo ve spokojeném stavu, aby i oni mohli být spokojení. Vychází to i z toho, že jsme byli ty, co zůstávali u toho ohně a potřebovali, aby to tam fungovalo. Takže v tomhle vidím to hledání spokojenosti nebo toho štěstí u žen. A když to zažívám u mužů, tak je to podobně jako ta mužská polarita, daleko víc soustředěný, zaměřený, někdy maličko s klapkama na očích, toužící po cíli, budující, konstruktivní. To je zase ta mužská polarita. A považuji za velký přínos, když se ty polarity doplní nějakým dalším přístupem. Když tomu muži nabídnu, třeba už není kam dojít, kam spěchat, čeho dosáhnout. Třeba už to tady je.
A když naopak té ženě nabídnu, třeba záleží víc na vás, než na těch ostatních. Třeba i když vy budete spokojenější a vy dosáhnete něčeho, co je opravdu vaše, budou spokojenější i ostatní. Takže pro mě je čím dál tím víc život a vztahy o hledání těchto dvou polarit. A vnímám tam i ty rozdíly. Mm-hmm. A jak jsou podle vás důležité vztahy právě pro to štěstí? Opět. Obecně mezi lidmi nemusí to být partnerské vztahy. Bojím se, že se začíná zapomínat na to, jak moc je lidská bytost šťastná jenom ve chvíli, kdy má pevný a funkční vztahy. Zrovna včera mě na to přivedl můj nejbližší a nejbližší kamarád, že on často cestuje vlakem a všímá si, že třeba před 10 nebo 15 lety on pořádá tábory, takže když jezdil s dětmi vlakem, tak dřív se daleko víc na takovýchhle veřejných místech komunikovalo. Lidi se povídali po cestě, sdíleli, možná si nabídli nějakou svačinku. A dneska je to hodně daný tím, že si sebou všichni vozíme krabičku, která nás spolehlivě zabaví, tak se vytváříme všichni tady tuhletu svoji naší vlastní izolovanou bublinu. Myslím si, vnímám to tak, že se tady tohle děje i s našimi vztahy. Že se daleko víc uzavíráme do nějakého svého světa, podléháme iluzi, že přátelství na Facebooku je něco, co nás může vnitřně vyživit a že komunikace po internetu stačí k tomu, abychom měli pocit, že jsme opravdu komunikovali. A není to tak. Péče o vztahy a o svoje lidi je úplně základní a klíčová. A já sama na to přicházím v poslední době intenzivně, že je na mě, jaký moje vztahy budou, kdo bude nejblíž a jakou rodinu si pro sebe vytvořím. Mhm. Dobře. Já to zkusím ještě trošku přetavit, něco takového obecnějšího. Už vlastně několikrát jste zmínila, že vlastně dneska ten vztah toho štěstí v naší společnosti není třeba tak dobrý, jako byl v minulosti. Působí to tak. Co byste třeba doporučila našim politikům, na co aby se soustředili, aby dokázali, protože oni mají tu největší moc v naší společnosti, aby dokázali v tomhletom směru naší společnost někam posunout. A proto si myslíte, že mají největší moc? No, minimálně jsou nejvíc vidět. Tak, ano. Což jakoby má velký dosah. Uh-huh. Souhlasím. Tak protože momentálně vlastně úroveň jejich kvality práce se měří většinou nějaký HDP, ekonomický hodnoty. Uh-huh. Tak třeba, co byste jim doporučila, aby třeba dál sledovali, nebo co, aby rozvíjeli, protože ono se měří to štěstí, hrubý domácí štěstí, jak aby tato metrika by nám rostla. Co by vlastně oni měli dělat, na co se zaměřit, aby se vlastně těm lidem tady skutečně žilo líp, nejenom finančně. Jako první, když jste se na to zeptal, tak mě napadlo daleko víc dávat. Protože můj setrvalý pocit, ale potřebuju k tomu říct, že politiku nesleduju. Nedívám se na zprávy a není to pro mě to, na co se nejvíc soustředím. Ale ten setrvalý pocit i mnoha lidí je, že jsou tam lidi, kteří se snaží o to, aby jejich majetek, jejich zájmy a i to, o co oni se snaží, bylo nejvíc naplněný. A já si říkám, co by se stalo, kdybychom se naučili opravdu dávat a nečekat nic nazpět. Krásný citát od Oscara Wilda. Ty ruce, které dávají bez rozmyslu, obsypané jsou zlatem a diamanty. Dávat svůj čas, dávat svoje peníze, dávat svoji pomoc, aniž bychom čekali něco nazpět. A to je ten moment, kdy
jsem pro sebe začala zjišťovat, co já můžu dávat lidem. Tak to je ten moment, kdy začalo to největší uzdravování. A cítím, že to dávání je to, co postupně začne uzdravovat i společnost. A myslím si, že je nevyhnutelný, aby nám v čele stáli lidi, kteří tuhle hodnotu ponesou. Dávat a nečekat nic nazpět. Protože jedině tam je nic nepotřebuju a mám všechno, protože mám kolem sebe spokojený lidi. Mm-hmm. Mm. Tak s tím asi můžeme začít každý u sebe, to bude to nejsnadnější. Tak aby jsme ten dnešní rozhovor, i když je teda velmi zajímavý, už mířili ke konci, tak se zeptám na několik závěrečných otázek. Zajímá mě, co nebo kdo vás ohledně tohle tématu v životě nejvíc inspirovalo? Kniha, film, myšlenka? Určitě bych všem doporučila film, který se jmenuje Samadhi. Je to hodinový videoprojekt meditačního učitele z Kanady. A on se jmenuje... Teď si nespomenu. Nespomenu si na jméno. Film se jmenuje Samadhi. Je to na YouTube. A věřím, že i jsou k tomu už i český titulky. Je to pásmo videozáběrů a vhledů z meditace, který ten učitel měl. I když jsem to viděla, tak já to považuji za jedno z nejlepších zhuštění a vyjádření těch myšlenek, který stejně tak jako on toužím předávat. To bych doporučila každopádně. Knihou, která mě ovlivnila velmi v začátcích vytváření kurzu Manuál na mozek, bylo Zbavte se návyku být sami sebou od doktora Dispenzy, který, on je to hlavně neurovědec a chiropraktik a velmi věcně a jasně ukazuje, jakým způsobem souvisí naše myšlení, prožívání a to, kým se stáváme. Jeho knihy doporučuji, další se jmenuje Vy jste placebo. A hodiny a hodiny bych mohla koukat na guru, který se jmenuje Muji, psáno s dvěma O, J, I. Taky na YouTube spoustu jeho setkání. A Muji je jeden z... Je to guru, který je nejvíc psycholog. A on na těch svých satsamzích, na těch setkáních se svými lidmi, tak zodpovídá vždycky otázky těch lidí. A až sokratovským způsobem je schopen se dokonale doptat a přivést toho člověka k tomu momentu k tomu momentu úžasu a otevření mysli. A neviděla jsem někoho, kdo to umí tak dobře. Dobře. Kdyby byla jedna jediná věc, kterou byste těm lidem, kteří nás teďka se dívají, mohla doporučit, aby byli v životě šťastnější, co by to bylo? Že potřebujeme myslet na to, že celý můj život je takový, jaká je moje teď. A že existuje jenom teď. Nemáme nic jiného. A jestliže moje teď bude vděčný a klidný a s pocitem úplně obyčejného úžasu z toho, že vůbec můžu být naživu, tak takový bude i můj život. Tak to myslím byl krásný závěr, že Alžběta Protivánská pro Happy&Com. Děkuju za rozhovor. Bylo mi ctí. Děkuju.